Milí občané Litoměřic či Litoměřicka, já vás srdečně zdravím a zároveň se omlouvám, že vás nemohu oslovit osobně. Měl jsem to v plánu, chtěl jsem přijet, ale na týden jsem dostal pozvání mít velký projev v Evropském parlamentu a zdálo se mi, že pro naši republiku i pro občany Litoměřicka bude lepší, když přijmu to druhé pozvání a omluvím se na tom vašem setkání. Já bych se zmínil snad stručně jenom o dvou vzpomínkách, které se vážou k těmto místům. První, v 80. letech jsem byl, nevím už kolikrát, hostem takového setkání na faře přítele bývalého senátora Zdeňka Bárty, kterého tímto zdravím speciálně, na takovém setkání, která on pravidelně na své faře pořádal. A já jsem tehdy, a to si vzpomínám, tam četl jednu svoji esej, kterou jsem jaksi nabídl k debatě a k posouzení zhromážděným. Bylo tam asi 20 občanů a byla to velmi zajímavá rozprava. Já bych k tomu snad měl dodat, že rozpravy tohoto typu se konaly v mnoha místech republiky v těch posledních letech komunismu a že to byly dost důležité, byť ne tak nápadné nebo veřejně známé pohyby v té společnosti, že v různých místech lidé přemýšleli o situaci, otevřeně mluvili. Byla to taková jakási malá ohniska svobodné reflexe. A samozřejmě na to potom navázalo v době revoluční občanské fórum, které rychle vznikalo v různých místech a které obvykle se opíralo hlavně o ty lidi, kteří se účastnili těchto předtím takových napůl utajených schůzek. No a druhá moje vzpomínka se váže už k té době revoluční, respektive k prvním měsícům mého pobytu v prezidentské funkci, kdy jsem byl v Litoměřicích a už jsem mluvil z nějakého vyvýšeného pódia k občanům a mělo to setkání na náměstí takovou velmi vřelou a milou atmosféru. Vzpomínám na to, měl jsem tehdy takových setkání mnoho, ale to Litoměřické mi utkvělo v paměti. Já bych rád mimo Zdeňka Bárty pozdravil i mého bývalého spolupracovníka a nyní senátora za tento region Sašu Vondru a pana starostu Chlupáče. Pěkně vás zdravím a přeji vám všechno dobré do dalšího 20. století.